Toto ti v bance nikdy nepoví a stojí tě to stovky tisíc. Lidi se pořád o hypotéky dívají jen na to, kolik zaplatí měsíčně, a to je kritická chyba, kterou banky milují. Ukážou ti slušnou splátku, ale neřeknou ti drsnou pravdu, kolik zaplatíš celkem. Když si vezmeš hypotéku 4 miliony na 25 až 30 let, zaplatíš celkem 6 až 7 milionů. To znamená přeplatek 2 až 3 miliony korun navíc. Pro studenta nebo začínajícího podnikatele to může být likvidační. Místo investic a svobody si připoutaný ke splátkám. Tady máš ultimátní 3krokovou tabulku, co si zkontrolovat. Celkový přeplatek, nejen měsíční splátku. Nejen úrokovou sazbu, ale i RPSN, jestli není větší než o 0,8 než tvoje úroková sazba. Potom už bych si začal dávat pozor. Délku splatnosti a fixaci. Prodloužení znamená masivní přeplatek navíc. Tohle ti dá okamžitou kontrolu nad tím, jestli tě hypotéka ničí nebo jestli je nastavená správně. A pokud chceš jistotu, že nic nepřehledneš, já ti udělám zdarma finanční plán na míru. Počítám ti hypotéku, vyjednám nejlepší podmínky a ukážu ti strategii, která ti reálně ušetří peníze. Jsem Pavel Pikola a pomáhám lidem, aby měli víc peněz a méně starostí. Tak mě sleduj.